Judith Šponer, chemička působící na Biofyzikálním ústavu Akademie věd v Brně. Dlouhodobě se zabývá teoretickým a experimentálním studiem chemie vzniku života na Zemi a ve vesmíru. Na výzkumu spolupracuje se skupinou Martina Feruse z Hejrovského ústavu fyzikální chemie. Mimo ostatními jsme studovali, jak mohli ovlivňovat chemické prostředí, chemii na Zemi, dopady meteoritu, jak tyto procesy mohly vést ke tvorbě stále složitějších molekul. Jako výchozí látky jsme používali velmi jednoduché všude přítomné látky ve vesmíru, jako například kyanovodík, formaldehyd, kyselina izokyanaté nebo formamid. Vznik života na Zemi patří mezi základní otázky, které si lidstvo klade. Dopady mimozemských těles byly simulovány v laboratoři Libora Juhy na teravatovém laseru Ústavu fyziky. Mimozemské dopady mohly velice silně ovlivňovat to geologické prostředí, ve kterém život vznikl. Například dopady meteoritu generovaly obrovské množství tepla a právě to teplo a voda mohly proměnit bazaltické horniny na rané zemi do těchto zelených materiálů, které se jmenují železité jíry a které jsou výborné katalyzátory při tvorbě nukleových bází s formamidu. Ta chemie probíhá tak, že vlastně tento materiál rozkládá formamid na kyanovodík a na amoniák a tyto molekuly se sloučí a vytvoří se nukleové báze, které jsou součástí těch prvních genetických molekul, které mohly na rané zemi vytvořit. Tato látka se jmenuje ribonukleová kyselina a vypadá to nějak tak. Je to velice podobná jako ta naše DNA. Velmi důležitou částí projektu bylo počítačové modelování s kvantově chemickými výpočty, které byly provedeny na počítačovém klastru. Teď jsme ve serverovně naše počítačové skupiny. Kvantové chemické modelování oproti experimentu má obrovskou výhodu, protože umožňuje získat informaci současně o struktuře, o energetice studovaných systémů. Tím pádem nám umožňuje predikci různých reakčních mechanismů. Pomocí kvantové chemické modelování jsme například odhalili mechanismus reakcí, která vede ke tvorbě ribonukleové kyseliny z nukleotidových prekurzorů. Vlastně když tento roztok nechám vysknout, zhruba do tohoto stavu, téměř nic není vidět, a nechám to sekřívat na 80 stupňů, tak časem se tam vytvoří RNA řetězce. Tato polymerizační reakce pak byla simulována na počítači. Tady vidíte náš reakční mechanismus, ve kterém dva nukleotidy se spojí a vytvoří se internukleotidová fosfodiesterová vazba. Důležitým energetickým zdrojem na rané Zemi bylo i protonové záření ze Slunce. Na jeho výzkumu spolupracovala Judita Šponer s italskými kolegy. Těm slunečním výbuchům naše Země od prvozačátku je vystavená. My jsme studovali, jak protonové záření mohlo vyvolávat tvorbu nukleosidu z stavebních jednotek jako nukleobáze a ribóza. To je právě radikálová reakční cesta. Radikálové se tvoří díky protonové radiace. Výzkum původu života na Zemi je už od samého počátku doprovázen dvěma kontrastními názory. Část badatelů se domnívá, že život vznikl bez genetických molekul jako výsledek propojení primitivních metabolických cyklů. Většina vědců zase tvrdí, že bez těchto molekul by život vůbec neexistoval. Výzkum Judith Šponerové umožňuje smíření těchto názorů. Jak pokračujeme z jednoduchých molekul ke stále složitějším systému, energetická škála chemických reakcí se snižuje a přibližně na úrovni prebiotických polymerizačních reakcí, ve kterém se tvoří první ribonukleové kyseliny z nukleotidových monomerů, se dostaneme na úroveň moderních biochemických reakcí. No a navíc ty polymerizační reakce mají tzv. Autokatalytický potenciál, což znamená, že oni mohli složit jako jádra metabolických procesů.
Tím pádem jsme nabídli, že vlastně první metabolické cykly na Zemi vznikly současně s prvními genetickými molekulami. A více než desetiletý výzkum o vzniku života v brněnském biofyzikálním ústavu pokračuje. Pro mě osobně by nejzajímavější bylo zjistit, jak vznikla templátová polymerizace, to znamená, jak dokázaly ty první genetické molekuly podle daného templátu reprodukovat. Dále bychom chtěli pokračovat ještě ve výzkumu geologických aspektů vzniku života. A nadále by nás samozřejmě zajímalo, jestli na rané Zemi byly jiné radikálové procesy, které mohly vyvolávat vznik prvních biomolekul.